Další kapitola naší rekapitulace míří za hranice města k našim sousedům, protože mnoho akcí je vzájemně propojeno a je určeno také z velké části obyvatelům Kopřivnice. Divadelníci, muzikanti, hasiči a skauti byli v sobotu 22. února ve Štramberku hlavními protagonisty obnoveného masopustního průvodu, který se odpoledne vydal od Palárny přes náměstí na opačný konec Štramberku k restauraci Dallas. Průvod čítající přes 20 masek by měl obnovit polozapomenuté tradice. Pokud vás zajímají draví ptáci, stačí o víkendech za pěkného počasí mimo zimní měsíce navštívit Štramberskou trůbu. U Hrostkovy chaty mnohé zajímavosti o dravcích prozradí sokolník Monty, který má domovskou základnu na hradě Sovinec a sokolnictví se věnuje více než 18 let. Za tu dobu tak nazbíral o svých opeřených svěřencích spoustu vědomostí, o které se rád dělí s publikem. Po téměř 5leté přípravě byla v Závišicích otevřena psí školka. Hlavním cílem je naučit mladé pejsky základní poslušnosti. Její vznik inicioval výcvikář Aleš Jadrníček. Základní kurz se skládá z 10 lekcí na kynologickém hřišti v Závišicích a každá lekce trvá zhruba hodinu. Počátkem března u našich sousedů odstartovala tradiční divadelní přehlídka amatérského divadla. Ta má ve městě dlouholetou tradici a stále diváky. 17. ročník nabídl 6 představení regionálních divadel. Velký rozruch vyvolalo největší civilní letadlo Airbus A330, zaregistrované pod českou značkou OK, které v úterý 26. března přistálo na letišti v Mošnově. Airbus přiletěl s dobrou zprávou. Pravidelná linka mezi Ostravou a Prahou posílí. Na obrovský stroj se přišly podívat desítky fanoušků. Pátek 28. a sobota 29. března patřila ve Štramberku orientačnímu běhu. Nejprve si jej vyzkoušeli školáci na závodu nazvaném Štramberské kufrování, v sobotu pak dorazilo přes 400 běžců na neoficiální mistrovství Moravy. Památkou roku 2013 v Moravskoslezském kraji se stal kostel svaté Kateřiny ve Štramberku. Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska ocenilo jeho obnovu v prvním ročníku. Komisi zaujala příkladná symbioza využití cenné památky po obnově, spojení duchovní činnosti s dalším společenským využitím. Emoce vlády ve Štramberku na hradě a v podhradí, poté co rada města požadovala vyklizení útulny a zavření horní části hradu, aby mohly od 1. května probíhat stavební práce. Nesouhlas vyvolal vyhlášení petice za záchranu provozu trůby, kterou podepsalo přes 1300 lidí. Rekonstrukce nakonec byla odložena. Rodiště Zigmunda Freuda se v únoru 2014 stalo historickým městem Moravskoslezského kraje. Spolu s dalšími 13 městy pak Příbor netrpělivě čekal, kdo se stane v nejvyšší etapě soutěže historickým městem roku v republice. Soutěž pořádaná státem a Sdružením historických sídel Čech, Moravy a Slezska hodnotí péči o památky a jejich ochranu. Příbor nakonec skončil na 2. místě. Netradiční olympiádu si užili žáci Štramberské základní školy. V tropických vedrech nemuseli sedět ve školních lavicích, ale soutěžili ve 2. ročníku školního projektu napříč školou. V každém družstvu byly děti od 1. do 7. třídy. Cílem celé akce bylo naučit se v novém kolektivu spolupracovat a navzájem si pomáhat. S pozitivním ohlasem se setkal 2. ročník Kremlfestu v Závišicích v červnu 2014. Na multižánrovém festivalu amatérských kapel se představilo 6 skupin z Kopřivnice a další 3 přespolní. I v konkurenci velké kopřivnické akce na poligonu, kam lákala kapela Buty, dorazilo na festival do Závišic přes 400 platících diváků.